Víte, že se mi to líbí? Chudáčci. Potřebujeme čerstvé maso. Ptáky teď střílet zakázal. Nevím, co na těch mrchách vidí. Každý máme něco. Já je nenávidím. A ze všeho nejvíc ty uchechtané racky. To snad ne. Já. Mám důvod. Od té doby, co jsem v Austrálii, se mi pořád vysmívají. To já jsem se jich zas na poprvé bál. A jak myslíte, že bylo mě? Neměl jsem vůbec nic. Jen obnošený šaty, čepici a starý černý boty. To jste na tom byl líp než já. Dodnes toho nemám víc. Hledal jsem nějakou práci, to víte. Vyukanej mladík, chodil jsem z místa na místo. Byl jsem bezradný. A ty potvory to vycítili a začali se mi smát. A smějou se mi dodneška. A mně se tu tehdy tak líbilo. Co já si všechno vysnil. Ale to už je pryč. Dneska už to vidím jinak. Život mě naučil. Prochodil jsem stovky mil, než jsem něco našel. Tak proč tady žijete, když se vám tu nelíbí? Kdo říká, že se mi tu nelíbí? Jinde už bych žít nechtěl. Do Anglie bych se nikdy nevrátil. Já také ne. No, musím s nima do kuchyně, nebo nám je dřív sežerou masařky. Dva lidi pomůžou mi to ve stroju. John a tady Steve. To není moje práce, nebudu si mazat ruce v oleji. Budeš dělat to, co ti řeknu, protože tě platím. Proč tam nejde mladý, ať si taky jednou trochu mákne? Ten má jinou práci. Ano, pomáhat mě. Na ty břečky, co vaříš, potřebuješ pomoc? Řekl jsem, že do strojovny půjdeš ty a hotovo. A proč nemůžu jít střílet králíky jako Jim? Protože jsem to dal na starost jemu. Po každý trefí jen tři. Nikdy víc. Dneska tři, včera tři, předevčírem tři. Nikdy jich víc nepřines. Dejte mi flintu, já vám ukážu. Nosím tři, protože nám to stačí. Dělá přesně to, co jsem mu já nařídil. A ty to budeš dělat taky. To vedro mě zničí. Je příšerné. A k tomu žádná práce. Pořád dokola. Promazat stroje a pak je zase dát dohromady. Uvažuju o tom, že tě dopravím do Menindy. Proč? Aby ses dostala včas domů. V těchto podmínkách tu nemůžeš zůstat. Já jsem přece doma. Deli, můžeme tady viset Bůh ví, jak dlouho, třeba rok. Co já vím? Starý Jack tu trčel 14 měsíců. A my dva tolik času nemáme. Počkám na déšť. Dokdy? Doufám, že si nemyslíš to, co celá posádka. Podle nich žena na loď nepatří.
Je vedro. I přesto, že slunko už dávno zapadlo. My to vydržíme. Hayley! Pojď se mnou. Ano. Počkat! Co to děláte? Řekl jsem ti to snad jasně. Nebo ne? Na mý lodi se pít nebude. A jestli se ti to nelíbí, spakuj se a můžeš vypadnout. Nevyhazuju tě. Rozhodni se podle svýho. A co s tím uděláte, až to domalujete? Ještě nevím, je to jen taková studie. Pořád to ještě není ono. Ale mně se líbí. Opravdu. Je jako živej. No, moc ne. Můžu vám s něčím pomoct? Ne, Bene, děkuji. Pospěš si, Joe, nebo na tebe nic nezbyde. Podívejte. Ted Edwards. Jméno je Sleep. Těší mě, že vás poznávám, ale kde se tu berete? Bydlím tu. Mám tady malou farmu asi 3 míle odtud. Takže my máme sousedy a ani o tom nevíme. Nebyl jsem doma, právě jsem se vrátil z Queenslandu. Jak to tam vypadá, jako tady? Já. To strašný sucho je v celém kraji. Tak mě napadá, jestli tu neuvázla nějaká loď. Jsme tu už 3 měsíce. A kdo ví, jak tu dlouho ještě budeme? Můžem vás pozvat na oběd? Pojďte, prosím. Co máte? Králíka. Dal bych si kapku čaje. Ali. Vy králíka nerad? Čím se teda živíte? Nic jiného tu není. No, abych se přiznal, dám si radši Skopovi. Skopovi? Vy chováte ovce? Jen kozy, ale při tomhle suchu je to bída. A nemohl byste nám nějakou prodat? Mohl, proč ne? Moje žena to jenom uvítá. Vy jste ženatý? Jistě. Kdo by se staral o farmu, když je mužskej pryč? Už se mi zdálo, že jediná živá žena na světě jsem já. Ta moje je živá až. Aspoň byla, když jsem odcházel. Díky. A kdybychom si mohli přijít? No, třeba hned zítra. Fajn. A nemohla bych přijít taky? Proč ne? Klidně přijďte. Řeknu jí, aby vás čekala. Ale tak dobrý čaj u nás nedostanete. Je výborný.
Už jsou tady. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál. To je moje žena. Těší mě. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás. Jestli chcete, půjdeme dovnitř, ale tady je líp. Zůstanu radši venku. Sedněte si. Není to med. Ale když si tu člověk zvykne, žít se tu dá. Jenom to dodělám. Ano, ovšem. Je to výhoda, když si můžete udělat vlastní máslo. Jedna kráva nám ještě zbyla. Vy tu jste prý už 3 měsíce. Ano. To jste asi máslo dlouho neviděla. To ne. Dám vám půlku. Oh, ne, to bychom nikdy nemohli přijmout. Ne pro ně. Pro vás. Pro vaše dítě. Tady je těžké uživit dítě ještě dřív, než přijde na svět. Děkuji. A co s tou miskou? Přinesete ji příště. Přijdete ještě? Moc ráda, jestli můžu. Samozřejmě. Třeba v neděli. Dobře. Kdo si dát králík a kdo pečený skopový? Na králíka ti kašlem. Dělej, mě už tečou sliny. Já jen dávat vybrat. A nespěchat, jíst se má pomalu. No jo, já vím. Děkuju. No, dělej, ať to odsejpá. Další. Farele, rád bych dal dnes chlapům napít, ale mám tu jen kořelku, kterou jsem zabavil tobě. Mě nalož pořádně. Jo. Ty od vás moc hezký. Ale ta je moje. Dobrý, díky. Já ti zaplatím. Kašlu vám na prachy. Co takhle stoupnout si do řady? Díky. Ten Lee má zlatý ruce. Je to výborný. Děkuji. To je všecko? Až to sníš, přijď znovu, máme dost. Jestli to přežiju, až to sním. Tvoje. Proč pliveš? Protože je to připálený. Vůbec to není připálený. Je to výborný. Leda tak pro psa. A nebo pro Číňana. Co jsi řekl? Že se nenechám otrávit. Radši chcípnu hlady. Až abych jedl tohle. Ty nebláznilý, přestaň! Já toho chlapa musel zabít! Nestojí ti za to! Nebo chceš kvůli němu přijít o hlavu? Když nechce, ať nejí. Ne? Kam ty jít? Starej se o sebe, Číňané. Jdu si pro kus pořádného masa. Masa, který si sám uvařím, aniž by se ho dotkly ty tvý ruce. Zastřelím si jednu kachnu. Šéf řekl ptáci nestřílet. Jestli před ním řekneš slovo, tak si otevřel hubu naposled. Rozumíš?
Kdo to střílí? Ten bláznivej. Řekl, že zabít Kachnu. Byl to sám, kdo ti to dovolil? Scháním drobeč rádla. Něco, co by se dalo jíst. Ptáky jsem střílet zakázal. Mám těch vašich zákazů plný zuby. Dobře, tak se tedy domluvíme jinak. Rád bych věděl jak. Třeba takhle. Hej, jsi v pořádku? Hej, vstávat, vstávat, no. Hej, Číňane, vrať se. No tak pojď sem. Chceš pomoct? Já už je. Vyrazím z tebe ruši, ty. Já cílet. Ali! Stát! Nech chodit ke mně! Mě rozumí. Nepřibližovat, nebo já střílet. Je vám líp? Já nevím. Strašně to bolí. Je to jenom škrábnutí. To měl štěstí. Ty tu zůstaneš. Sežeň Meka a Johna, půjdem hledat Leeho. Co? Ani stopa. Nikde nic. V tom vedru dlouho nevydrží. Třeba narazí na nějakou farmu. Stejně jako my. Jen aby to bylo brzy. Nemá to význam. Půjdeme-li dál, ještě zabloudíme a chcípneme hlady. Co je? Vypadni. Ale kam? Kam chceš? Kam tady můžu jít? Máš-li rozum, budeš se držet řeky, dal jsem ti pár konzerv. S tím nevystačím. Pořád si na tom líp než Ali. 25 mil odtud je prý nějaká usedlost. Všichni držíte s tím Číňanem. Čeká tě dlouhá cesta. Nezlobte se, ale nikdy jsem nic takového nedělal. Promiňte, kapitáne. I vy, milostivá. Ale podle mě je vaření ženská věc. Ale opravdu? Jak jste na to přišel? Jasně. Myslím, že Mac má pravdu. A co Lee? No jo, to byl orientálec. U těch je to jiný. Jsou na to zvyklí. Brent, nevíš dobře, že vařit neumím. Jediné, co jsem kdy vařila, byl čaj. Já bych vám pomohl, kdybyste chtěla. Dobře. Zkusím to, ale předem vás varuji, že to nebude nic moc. Mm-hmm.
Děky. Není to špatný. Kdyby ti paní Slípová trochu poradila, možná, že... Mm-hmm. Že jo. Nechte je pořádně vyhladovět, však ono jim zakutná. Hlad je nejlepší kuchař. Muž tomu říká botanická zahrada. Asi se jim tu moc nedaří. Dá to spoustu práce. Nechcete se trochu projít? Ráda. Chodím sem každou neděli. Mám tam pro vás pár vajec. Muž nemá rád, když se v neděli pozdě obědvá. Ano, ano, už jdu. Paní Slípová měla dvě děti. Obě jí umřeli. Když mi to říkala, bylo mi strašně. To první umřelo při porodu. A tomu druhému nebyl ani rok. To se někdy stává. Ano, ale proč? Stává se to. Ale nás dva nic takového nepotká. Jak to můžeš vědět? Stalo se to jí, proč by ne nám? Podívej se na ní, já nejsem zdaleka tak zdravá a silná jako ona. Na tom nezáleží, nesmíš na to myslet. A kdyby to bylo jen tohle? Na co ještě? Nemám nic připraveno, žádné oblečky, prostě nic. Všechno jsem nechala doma. Ano. Nevím, co na mě tak působí. Snad tohle místo. Jako bych tu cítila smrt. Ty víš, že jsem se tě před odjezdem několikrát ptal. Mohla jsi zůstat? A ty jsi spřál, abych zůstala? Ne. Ale pochop, že nemohu odejít a všechno tu nechat. Já vím. Vím, že to nejde. Ale my vydržíme. Vydržíme. Jednou musí začít pršet. Přiženou se mraky. A z nebe se spustí přívaly vody. Ano. Kéžby.
paní, prosím, klidně lí zabít, oběsit, prosím, ale nejdřív dát najíst. Břicho prázdný. Brentne! Ano? A Lee, chlapci! Lee! Kuchař, Jimmy, máme kuchaře! Kapitáne, já litovat. Není čeho, hlavně, že žiješ. Nezlobíte se? No všem, tak ty se zvrátil, ty chlape! A kam vydát Steve'a? A ten je v prachu. Já myslet, Bank? On mrtvej. Ale ne, tady kapitán ho vyhnal. On živej? Jo. Měl štěstí, pachulek, teď už otravuje někoho jinýho. Jdem. Jen běž, já zatopím a ty nám ukážeš, co umíš. Máme ještě cibuli? Ne, včera jsem ji spotřeboval. Přinesu mouku. Tu spotřebovala tak. Máme vůbec něco? Jo, kořálku, nedáme si, kapitáne? To je nápad, musíme to oslavit. Je to výborný, Lee. Moc dobrý. Tak, moc. Tady je to. Chtít přidat? Moc jsem no si pochutná, díky. Tam ještě nalož, čím taky? Pak, já už jsem plný. Ahoj, Filadelfie. Vy jste asi kapitán Edwards. Správně. Madam, já jsem Terlou. Můžu vám být nápomocný, jestli chcete. A v čem? V dopravení nákladu na místo. Nebylo by to tak složitý. Stačilo by sehnat pár vozů, takových 8-10 volů. A do 2 dnů by to bylo. Kolik za to? Máte namířeno do Dunlopu? Jo. Skoro jste tam dojeli. Hm. Smůla. No... Vzhledem k podmínkám bych vzal za jednu tunu 20 liber. Tolik? Vy jste se zbláznil, tolik jsem dostal za dopravu já. To bych musel prodat loď. No, kdybyste chtěl prodat loď, možná, že bychom se domluvili. Nemám zájem. Snad si nemyslíte, že ceny půjdou dolů. Spíš stoupnou. To je naše starost. S Bohem, pane Terlouve. Ještě se vrátím. Ale obávám se, že příště už vám tak výhodnou cenu nebudu moct nabídnout. Čeká jako sup na poslední vydechnutí. Všude je to zlé. Muž má odjet za prací do Queenslandu. Tady v okolí není jediná příležitost. Prosím. To je nádherná výšivka. To mě naučila matka, podle ní je to pro ženu nezbytné. Měla mě učit praktičtější věci. Ale pro mě je i tohle praktické. Nechcete se na něco podívat? A mohu? Jistě. Manžel se mi směje. Nechápe, proč to schovávám. Je to takový můj kufr naděje. Asi proto. Krásnější výbavičku jsem neviděla. Ukažte, radši to schovám.
Příště si to prohlédnete pořádně. Zachránění! Co se děje, Brentne? Dešť! Cože? Ale je tam prý jako z konve! A kde? V Queenslandu! Psal mi to Fred. Nepojedu tam. Teď by to nemělo význam. Brzo bude plná řeka vody. A my pojedeme dál. A bude to stačit? No, podle Freda by mělo. Začalo to před 3 týdny. A kdy to přijde sem? No, za 2, za 3 dny, ale přijde to a my se konečně hneme. Oh. Ten Darivák Tyrlouk to musel vědět, proto na nás tak tlačil. Ještě čas mu nenaletěl. Dostaneme se odtud. Je to jak sen. Já to věděl. Je to marný. Když kapitán řekl, že stoupne, tak stoupne. Nesmíš hned všemu věřit. Asi je pravda, že ženská na loď nepatří. Řekněte mi proč? Co špatného jsem udělala? Kdyby před 5 týdny opravdu tolik pršelo, jak říkal Sleep, už by to tu dávno muselo být. Nejde mi to do hlavy. Třeba pršelo v jiné oblasti. Hm. A sem to přijde až později. Tede? Hm. Jestli tu ještě zůstaneme, budem potřebovat čerstvý maso. To je tvoje starost. Já vím, ale tady nic není. Musím se vypravit dál poprovdu. Vrátím se, Dio. Jak to vypadá, budem tu ještě dlouho. Neujedem ti. Dobrý den, paní. Už jsem si myslela, že vás nestihnu. My snad neodplujeme. Líbili se vám. Vemte si je. Já už je potřebovat nebudu. A schovávat je nemá cenu. Museli vám dát spoustu práce. Nemohu to od vás přijmout. Vyšívala jsem je pro děti a k tomu jsou. Všechny nebudete mít jen jedno. Jste ještě mladá a máte dobrého manžela. Vemte si je. Nechte si aspoň něco. Prosím. Tu taštičku. Dělala jsem ji, než jsme sem přišli. Dokonce snad před svatbou. Tu si nechám. Moc pěkný. Překrásný. Budou se hodit. Tady? Ano. Prej večer. Už jsme o tebe měli strach. Říkal jsem, že se zdržím. Dobře, pojďte dál. Na něco jsem narazil. Vypadá to, že tu budeme trčet ještě hodně dlouho. Co se stalo? Řekni, co jsi viděl. Asi 5 mil proti proudu si někdo postavil přehradu. Zadržuje vodu. Proto stojíme. Ale proč? To je přece jasný. Kvůli zavlažování. Ale to se přece nesmí. Smí, nesmí. Prostě to udělal. A víte, kdo tam pracuje? Steve Farrell. Dobře, vypravíme se. Nemělo by to význam.
Je tam nejmín 15 chlapů. Mluvil jsem s nima. Byla by z toho jenom mrvačka. Všichni jsou ozbrojeni puškama. No co? Něco udělat musíme. Jenomže co? Nemůžem dělat nic. Jak to, že ne? Na naší straně stojí právo. Právo? Nejsou tu žádní policajti. Kde se ho chcete dovolat? Zjednáme si ho sami. Uděláme v přehradě díru. Jak začne voda utíkat, v životě ji nezastaví. A kdo si stoupne na přehradu a bude do ní vrtat, když na něj bude mířit 15 pušek? Já ne. Máme prostě smůlu. Ale to není otázka smůly. Máme tolik dynamitu, že bychom klidně mohli vyhodit do vzduchu celou řeku. Meku, nesvádějte všechno na smůlu a vemte osud do svých rukou. Výborně, Deli. Na ženskou to byl výkon. Jdeme. Běž dolů a přines dynamit. Dobře. Co je s tebou? Neslyšíš nějaké zvuky? Ne. Jestli chceš, zůstane tu přes noc. Jeden večer nás nezabije. Ráda. Poslední noc na řece.
křičíme Meku, všichni na palubu! Sakra. To je strašný! Jak se to mohlo stát? Pene, měj sebou! Kelly zůstala v kabině, vyvětí ven! Dělej, Meku! Jimmy, ty běž napříč, ty taky, Joe! Musíme to uhasit! Slečno, musíte pryč! Ten tohle. Dělej, čou! Nebo mi paluba skoří pod nohama! Beznadějný, kapitáne! Všichni z lodě! Skočte! Vemte, co můžete, a vyskákejte! Kapitáne! Omdlela si, když jsem tě nesl. Možná, že to tak bylo lepší. Loď vzala za svý. Moc toho z ní nezbylo. Ale postavíme novou. Co je ti? Brent, ne. Bolí tě něco? Už to přišlo. Pane bože. Jimmy, sežiň porodní bábu! Kousek od tuté stanice, skočím tam. Ale hoď sebou. Jasně. Půjdu po proudu, třeba na někoho narazím. Jo. Jak je ti? Jenom klid. Kapitáne, tohle se hodí. Párkrát jsem pomáhal porodní bábě u nás doma. Odpočiň si. Budeme potřebovat horkou vodu. Tě ta voda nepoškodila. Ne. Bude to malé v pořádku? Bude. Určitě. Mladej! Jak to jde? Zatím dobře. Jak dlouho to může trvat? To je různý. Musíš to zvládnout, rozumíš? Jo.
U ní to půjde dobře, jsem si jistý. Tak to je dobře.